V druhé části naší videorecenze se podíváme na samotný přístroj Sony Ericsson Xperia Arc. Sony Ericsson Xperia Arc je velmi tenký telefon, v jeho nejtenčím místě dosahuje tloušťky 0,8 mm. Když se podíváte, tak telefon je lehce prohnutý. Jedná se o ergonomický tvar, který se perfektně drží v ruce. Xperia Arc má 4,2 palcový displej s rozlišením 854x480 pixelů. Jedná se o displej Bravia s technologií od Sony. Zadní část telefonu Sony Ericsson Xperia Arc tvoří plastový kryt, pod kterým se nachází baterie a 8GB paměťová karta. Je zde 8MP fotoaparát s možností nahrávání videa v HD kvalitě. Zde je micro USB konektor, nad kterým je informační LED dioda, která vás informuje v případě zmeškané události. Je tady tlačítko pro zesílení, zeslabení zvuku, tlačítko fotoaparátu, který teda samozřejmě má automatické ostření. Dále pod touto záslepkou je schovaný mini HDMI konektor. Zde je tlačítko zapnutí, vypnutí telefonu a na pravé straně je to 3,5 mm konektor pro připojení vlastních sluchátek. Telefon i na své velké rozměry je poměrně lehký, působí velmi elegantně a jak jsem říkal, díky tenkému designu a ergonomickému provedení se velice dobře drží v rukou. Takže jak již bylo řečeno, 4,2 palců dotykový displej, 1 GHz procesor, Android ve verzi 2.3, samozřejmě nezbytná androidovská tlačítka pro návrat, domovské tlačítko Home a vyvolání kontextového menu. Tak jako u ostatních Androidů si můžete všimnout několika dotykových ploch, mezi kterými se můžete přepínat. Samozřejmě lze libovolně přidávat widgety. Tak jako jsem teď přidal já, vyhledávač Google, případně můžete upravovat i tapety, přidávat složky anebo zkratky na jednotlivé aplikace, třeba na jednotlivé kontakty. Vidíte, že kontakt se přidal sem. Je zde zastoupena většina funkcí, které znáte z ostatních Androidů, jako je Gmail, Google Mapy, kalendář, který je také propojený samozřejmě s Googlem, Google Talk a samozřejmě hudební přehrávač, galerie fotografií. Můžeme se podívat, jak v galerii fotografií funguje. Samozřejmě pokud si při prohlížení obrázku chcete zobrazit detail jednoho obrázku, lze ho takhle jednoduše prsty zvětšit a posunovat se na konkrétní požadované místo, anebo obrázek lze zase zmenšit. Mezi posledními přehranými videí si můžete a obrázky si můžete rolovat tady v této malé mini aplikaci, která je velmi nápaditá a mě osobně se hodně zamlouvá. Hned tady nahoře je hudební přehrávač, případně přehrávač videofilmů.
že takhle telefon přehrává videa. Z lidského pohledu telefonu nechybí žádné nové technologie. Sony Ericsson Xperia ARG je vybavena samozřejmě Wi-Fi, je vybavena HSDPH, HSUP a datovými přenosy a také integrovanou asistovanou GPS-kou, kterou můžete využít pro Google mapy. To je tedy z naší krátké videorecenze na telefon Sony Ericsson Xperia ARC všechno.